Např jinak jsou tam i Češi Vů v RSDB. Jinak ještě ten pop filtr ti moc nefunguje. Ty péčka hlavně, měj se dobře Pepíku, Vignose. Čere, funguje mi pop filtr, když říkám slova na P? Mne to funguje aj při save, který mám na konci hry. P. Který save to byl? Tadyhle ten to byl, že jo? Ne, tadyhle ten to byl. Myslím, že tady ten. Prý to má fungovat i na save na konci hry. Já nevím, Mazi říkal, Mazi mu to nešlo, tak já to zkusím odsuť, ono to asi je jedno, že jo? Ta výbava tam není zase takovej rozdíl. Horis, dík za nový Twitch, pravá Andrej, dík za 50, ještě to nemá Battle Royale, sorry. To by pak bylo moc úspěšný. Trolle, díky za 50 a Tomáši, díky za te 50. Když tak to můžeme pak dát od konce, já se podívám, jestli to tam bude. Pracujeme na tom. Čede? V chatu je pan Vávra. Okay. Je to naprosto legit Twitch účet pana Dana Vávry. Jeho Twitch účet je pan Vávra. To čede, no má, to vypadá, že to běží docela smooth. Mně nefunguje zvuk. Já nemám... Ne, to je jak jdu do toho kláštera, no. Mně nefunguje zvuk. Za prvý na hovno save. Já nevím, který to byl. Noční útok to nebyl. Byli to Vetřelci možná? Já nevím proč Vetřelci to byli, jo. Vetřelci jsou ty, kde ty právě... Ale proč mi nefunguje zvuk, to je záhada, či ne? Tak, teď už to bude fungovat. Ne. OK. Restart hry bude nutný. Čeká, já se podívám do směšovače. Ve směšovači to normálně má hlasitost. Dobrý, už to fungovalo, stačilo jenom alt tap a je to v pohodě, čere. Já jsem něco ukradl. OK, kolik máme prachu, to je důležitý. Musíme zjistit, kolik máme peněz. 23 tisíc, OK. Tadyhle je moje klepna. A jdeme teda za panem Divišem, což je... Kde je Diviš? Ten je... Kurva, ne. Diviš má hrát, já jsem zapomněl, kde je. Tadyhle, ne. Tady, Tamberg, jasný, Tamberg. Takže semhle frčíme, easy peasy. Dojdeme za Divišem a ten nám řekne, že teda můžeme začít stavět tu vesnicu. Tam přijdeme. Já jsem koukal u Maziho, čede 3 minuty. A zrovna v těch 3 minutách... Zrovna v těch 3 minutách tam Mazi řešil problém, že mu lidi v tom jeho novém městě serou moc blízko pitné vody a musel prostě vyřešit problém, kde lidi budou srát. Prostě autentický zážitek dobovej. Už se nemůžu dočkat, až budu dělat taky takovýhle důležitý rozhodnutí. Můžete pustit to a můžete pustit plebs, čili už normálně hrajem. Nechci tady mít sapony. Sice je tady dneska hodně lidí, ale za to jsem rád. Už mám furt tu pochodeň do prdele. Jsem zapomněl, jak se zandávala. Jo, podržet jedničku, dobrý. Tak, kde pak máme pana Diviše, čili? Takže doslova quest v ohovně. Yep. Je tomu tak. Jak se lezlo z koně, proč mi to nefunguje? Proč mi nejde slíz z koně? Jo, na X-ku to je, kamo já. Já jak jsem to od toho února nehrál, já jsem zapomněl tyhle na většinu věcí. Tak, kde pak byl pan Diviš? Tadyhle je slečna Štěpánka, kterou jsem mohl a možná nemusel obtáhnout, nejsem si úplně jistý, čere. Ale kde je Diviš, ty vole, v tom případě? Buď bude venku. A nebo, kde on bejvá? Tady jsem to vykradl už. V
Funguje to i na konci hry, no musíš najít diviše, a on je jinde někde, že jo? Can't be with you, Henry. Hello, Henry. Jo, oni už fungujou schody, no. Nebagujou se. A mně se bagovali ty jinačí, jo. Kde on má bejt? Ono se vám to nehodí jako quest. Tadyhle je... Tohle to je ten, že jo? Tady je bořek. Ale kde je diviště? Ten musí být někde u sebe. Záleží kolik je hodin, no. Je 11. Druhý patro nebo chodí po hradě? Okay, chodí po hradě, no. Bořek, ty vole. Tady jestli není náhodou na hradbách. Ne, tady je akorát. Tady je komoří. Tady jsem bych se musel vloupat. Možná bychom mohli to rovnou. Já ho potřebuji najít, jo. Je v jeho kapli? On má jakou kapli? Já tam nemůžu. Já tam nemůžu vlíct, protože oni by po mně potom šli, že jo. Tady les je to. Tady je první patro. Ten komoří vypadá jak Ištván. Co když to je celou dobu Ištván? Je mrtvej, vždyť si ho zabil. Če, já jsem nezabil diviše. Proč bych kurva zabíjel diviše? Tady někde musí bej. Někde. Tady on má takovou tu kapličku, to je pravda. To myslím, že to je tadyhle někde. A mám ho! The Lord be praised. What brings you to me? Co se bude dít s Přivislavecemi? To je moje otázka. I've heard talk that something is going on in Pribislavets. Henry, you've come at just the right moment. I sent a man to Pribislavets. My locator, Marius. Martin Locator, huh? What's a locator? A land allocator. I charged him with checking on the condition of the settlement to see if we can start rebuilding it. You're planning to resettle the village? Yes. Why Pribislavets, of all places? Because it's been lying fallow and falling into ruin since it was sacked by Havel Medic years ago. It's about time that changed. Ano, ano, postavíme tam velkou zeď, či ne? We trounced that rabble on the battlefield. Yes, and that's why I sent my master locator there. However, he should have been back long since. If you've no objection, I could go and look for him. I'd appreciate that. He probably just got delayed. But I'd be happier if you checked it out. Ztracen v lesích. Čere, jestli mi někdo z vás řekne, že ten lokátor je na kraji lesa, tak vás zabanuju normálně. Rozhodně není na kraji lesa. Ok, dobře, super. Máme questík. Za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Takže ztrace, najdi divišova lokátora. No dobře, dobře. Přibyslavice, jo, on je přímo tam, skvělý. Tady se to změnilo. Už ta lokace, takže tam už by to mělo být připravený. Aby jsme to rozjeli. Jo, tady to vypadá teďko rozhodně jinak. Frčíme, doufám, že mě nikdo nenapadne. Já se tak bojím, co kdyby mě někdo napadnul, čere, co bych jenom já dělal. Přece už nefunguje to upícha. Oh, přepadení, Monkas. Kej, schválně, jestli změnili obtížnost, jo? Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Tak jo. Do píči, kolik jich je, čre? Tohle, co se mi nelíbí. Tak pojď ty svině. Já jsem zapomněl, jak se to hrálo. Kvéčkem bylo odražení, že jo, v tom směru. Tohle já jim nic moc neberu. Dobrý, ty se tady řešil mezi sebou. Pojď si ty píčo, pojď si! Sadista. Vykrytý. Counter pích. Platíte pokud jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Jen pojď. Tyhle, tenhle stén je dobrý.
V pohodě, čere, já ho upíchám. Teďko ho mám krásně. Co, co? To jak na mě naběhnul. Nice. Nazdar, bude a už opravili píchání staré růvky v domkám. No, v souboji ho rozhodně neopravili. Oh. Čere, to jsou zvuky dvou mužů, co vresplujou, ok? Dobrý, máme jednoho. Já dostanu, pojďme. Ha, mám ho. Ty skurvy synu. Já budu mít tak dojebanou tu. Ne, nemám staminu, Jak si naběhnu. Vypínačka na jeden. Vlastně vy musíte píchat do hlavy. Oh, ten dostal. Nice. I yield. Už se vzdal. Tak. Moment, joha, to nejsou friendlies. To rozhodně nejsou friendlies. Tyhle ten dostal vypínátor. Nebudu je teďko okrádat, ty vole, když teď momentálně. Moment, čere, on nic netuší, Kam jdeš? Ale odkud vítá, co se děje? Ko? Mě prostě lítají ty meče ze všech stran, ten vůbec nemá šanci. Wow. Měsíčko je odvar, gimme. Are you sure about that? Peníze chci. Takhle máme jeden kiris, to se bude hodit. Tak, moment, tady ještě někdo je. Já zkus ty zvuky přírody, tady slyším ještě někoho. Co to? Vidíte to taky, čere? Hele, schválně, jestli se mi zlepšil můj čumte na tohle, jo? První rána a bude mrtvý. Kamo, normálně? Já jsem nestratil nic ze svýho skillu. Ale tak to tady nechám bejt. Bančin prstýnek, co to mám ty vole vůbec? Jo, já mám kiris, já akorát mám kapucu. Okidoki. Tady cápek furt, who's there? Tady toho jsem obral, já si jdu ještě podívat. Tady máme, to si vezmu, mine now, tohle taky, tohle rozhodně chci. Kolik má tohoto? Já toho nesu už moc. Vejde se mi ještě něco na koně? Jo, vejde. Takže. Přesunou na koně, tohle taky, to se prodá. Tady ten nemá nic moc. Mám docela rozjebaný armor, měl bych si ho jet opravit, no. Oh, 1200, so good. Tak, dej mi ten šlap. On tam furt bude chodit a ptát se who's there, či ne? Přestaňte spamovat who's there. Nikdo tu není, to je jenom já, ale přátelský soused Jindra. To je idiot, on furt tam chodí a ptá se, kdo tam jde. Ty ostruhy, kurva jo. Počkaj, ještě plátový ramena má. Samý dobrý věci. OK. Tak. Dáme si tu. Toto. Dvakrát.
No, tohle to budeme muset všechno prodat, ale to zatím můžeme asi odložit. Já chci hlavně dojet na to místo. Co to? Čere, já ho netrefím. Mám ho! Úspěšný lov. Tak, čas frčet. Potřebujeme teda do těch Přibyslavy, takže vyrazíme. Po cestě už mě určitě nikdo nenapadne, protože jako oni věděj. Oni věděj, že cáp, že já vlastně jsem mistr ve svým oboru. A můj obor je samozřejmě upíchávání k smrti. Lord Fall, dík za novýho saba, Gardiera, dík za který za novýho, Banana Strike, dík za 50, Helušenko, dík za 26 měsíců, vede se dobře. Děkuju. Barcode, dík za 26 měsíců. Děkuju. Who is there? Nevím, kdo tady kurva je. Tak, tady jsme to vymlátili, mojí taktikou, kdy mi všichni říkali, že to nejde udělat násilím. A potom jsem já vymlátil úplně celý tadyhle ten camp. A tady teda bude ten cápek, který mi má říct, co je potřeba, aby jsme to tady kompletně rekonstruovali. Který z nich to ale je? Tady je labka. Počkej, moment. Jak jako labka? Proč tu jsou labkové, čede? Dobrý, už jsem vyřešil ten problém s těma labkama. To je jeden. Druhý. Tyvo, kurva. Oh, teď jsem dostal dobrou ránu. Hej. Tam ještě někdo s lukem, ne? Tam je sto pro někdo ještě s lukem. Přestaň do mě střílet teďko! Ty vole, já tu nechci umřít. Dobrý. Kdo do mě střílí? Který? Ty píčo jedna, pojď sem, vole. Teď prostě chcípneš, slyšíš mě? Dobrý. On je uvězněný. Aha. Měl si s nima promluvit. Ups. Já jsem si s nima pokecal svým vlastním způsobem. Tak, tohle to chceme sníst, jo? To mě hodí zpátky do pucu. Zabít zmi... Jak sebou ty vole mrsknul v tu chvíli. Rip. Tak, má u sebe něco dobrýho. Med, Tady je akorát 500. Já to pak pojedu prodat, ale... Jinak tady asi tyhle ty věci nechám. Protože už máme skoro narvanýho koně. Jdeme radši najít toho cápka, čere, kde je ten cápek? Má být někde dole, že jo? Pane Veny, díky za 5 měsíců, Rek Demone, díky za 12. Jíha, brother. Jíha, indeed. Tak to musí být tu někde. Okej, čere, kdo z vás schovává toho cápka? Kdo z vás ho schovává? Budete mít truhlu a vlastní shop? Paráda. To kde by mohl být, čere? Tady je někde ten most, jak jsem tam úplně všechny rozflákal. Yep, to je on. Je na tom místě, jak jsi začínal bitvu před mostem. Mhm.
je na kraji lesa, moc vtipný čerev. Vy si myslíte, jaký jste humorníci, že jo? Když napíšete, že je na kraji lesa, tak je to hnedka ve samý humor. Názor na DLC, já jsem se ještě nedostal do toho DLC, já jsem to akorát vymlátil ty parchanty. Teďko hledám teprve toho cápka, u kterého to začíná. No tady se začínal ten útok. Možná až tady trošku dál. Ale kde je ten cápek, to teda nevím. To musí být někde tam přímo ve stanu. 100% musí být to ve stanu. Už tam byl vpravo? Vy mě akorát bejtíte, že jo? Přestaňte se mi smát, že nevím, kde je, tyjo. On neví, kde je Forsenkek. Neříkejte mi to, čere, kde je. Počka, není v tom kostele? Protože ten kostel má být ta hlavní budova, že jo? Je pod mostem? Če vy budete pod mostem, ve? Platíte pokutu 1 kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! Určitě je tady někde. Action is coming. Tam, kde si jich zabil, len nijekt vstane. Jo, ok, takže tady někde ve staně. Ne. Taky ne. Vylomit zámek. No tohle, čere ještě furt si stěžujou konzolisti, že jim jde strašně špatně to. Strašně špatně vylamovat zámek. No, kde je tento občan? On tady ale není, čere. Já fakt jako, já nevím, jestli jsem úplný idiot, ale on tady není. Tady je, mamo, čere! Help me. Are you sure about that? Thank you. To má turban, frajer. My pleasure. Sir Divish sent me to find you. And it looks like I arrived just in time. God's truth. I'm Henry of Stalis. Čere, pomodleme se. My name is Marius Bílek, Master Locator. Bílek. Sent me here to survey the area. Well, the outlaws are out of the way, so we can go and report to him, right? Not just yet. Those bastards caught me as soon as I arrived. And so far, all I've seen is the inside of the tent they tied me up in. I still have a job to do. Come along with me, if you like. We'll report to Sir Divish afterwards. Pošleme zprávu panu Divishovi, čere, když říká pošleme, tak tím 100% myslí, že pošle mě. At least I can make sure you don't get caught again. What? Are there more of those bandits around? No, I just meant... Never mind. Should we get going? Dostaneš loutenku a budeš loutek? Ten byl, ve. Ten byl, panečku. Tá, pane Bílek, lokátor Bílek, kámo, nebudu říkat Martin. Prostě lokátor Bílek. This is a good spot for the rat house. Every village must have one. It'll be nice and prominent here. It's on the hillside, so the foundations will stay dry. It can have its own little square, close to the church. There's no Action better site here. Je tam, tam za tým, v tamhletom, u tamtoho to je. Už ho mám, čere, už mě nemůžete bejtit. Takže tady les bude rychtá, ok, teďko nám tady říká spoustu důležitých informací, čili poslouchejte, jo. Aby tady nic nezvlhnulo, dobře postavený. The church is still standing. Good. Good. Whoever built it did a good job. Considering how old it is and what it's been through recently, it stood up well. It won't be an easy job to fix it, but it can be done. Timber alone won't do, though. No třeba lepší věci než jenom dřevo, jo? Tak něco, čere, tak něco prostě jenom ukradneme ze stavby toho sázavského kláštera, smajlík. Tenhle ten pán je prodavač kebabu, čere, tohle je lokátor Martin a budete ho respektovat.
Tak, pane Martin, řekněte mi, kde můžu co postavit. Já to tady chci celý mít, všude potřebuji mít postavený věci. Potřebuji, aby to tady prosperovalo, aby mi vydělávala ta vesnice. Potřebuji cash. Tohle to všechno bude moje. Jo, jasně, samozřejmě. Jakmile, když do něj to, když do něj narazím, tak... Damn! What the hell? What the hell are you doing? Are you serious? Hey, watch it! What is it? Jesus, look where you're going! What the hell? Dobře, dobře, už ho nechám bej. We could fit at least one tradesman's shop here. Maybe a baker's? Pekaře, jo, co budeme vařit? Teda, kurva, píct. Tady budeme píct prosulí koblihy. A potom, tradice, prostě ten, co tady bude píct koblihy, tak potom jeho pra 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 pra. Prostě a jednoduše. Dřív nebo později, ta tradice bude pokračovat v pečení těch koblížek. Potom bude dělat koblihy pro babiše. It just needs clearing thoroughly. Then we could even fit stables here. OK, dobře. Zkusíš i hardcore mod? Če, nebudu hrát celý Kingdom Come znova na hardcore mod, protože... Mám takový pocit, že bych si to moc neužil. Mám takový pocit, že bych akorát dostal přes držku. Vaří tam novičok? Main approach road and stream. Jestli tam nebude Hooters, tak to zrovna vypal. Jako kdybych to hrál na hardcore mod, čili, tak nebudu moc všechny upíchat, to je pravda. To by potom jako opravdu... This bridge needs reinforcing. It won't last long in this condition. I reckon it would make sense to build a weir over the stream down there. The water here is clean and can be used to supply the village until we sink a well. It's a good thing we have this stream. No point in building without a water source. Jo, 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 tohle to bude ta voda, kterou my budeme brát jako pitnou do té doby, než lidi začnou srát do té vody. Jestli čere, jestli někdo z vás bude srát prostě tímhle s tím směrem, jo, tady takhle, tak dostanete dělo. Jako prostě... Já budu starosta tady toho města, já budu hlavně hlavní sponzor tady toho města, protože já budu všechno platit. Jo? Seru ti na vodu? Ne, budete muset jít aspoň půl kilák za město. Jo. A tam teprve vykonat potřebu. Past the trees and ruins, whether there's room for anything there. But at least the trees are strong and healthy. All we need is a few good woodcutters. And we won't have to bring in any timber from elsewhere. Za cestu dáš 4000? 4000? 4000? Za cestu. Říká se, že z hovna se dá dělat chleba. Ok, dobře, to nechám, jako to nechám tobě, ok. Každý ve sobě. They'll come in handy and we're close to the stream. Ok, jsem zvědavý, kdo ti tam bude bydlet, čere, hele jo. Za 10 minut už tady budu mít nejméně 10 lidí, ok. Tam garantuju. Celý je to asi tak za 200 tisíc. No jo, tak ono v té základní hře, tam docela dost rychle už jako nemáte potom za ty peníze vůbec co koupit. Takže je logický, že tady přidali místo, do kterého můžete cpát ty peníze. Lots of space here. Jo, tady bude hodně místa, no, to, na to bych přišel i sám, pane mistr hodnotitel. Tvoje investice. Oni by vám ty budovy některý měli i vydělávat, ale... Doufám, že budou vydělávat dobrý cash. There's a well here already. All the better. Co? Tohle to jsem tady nikdy neviděl, čere.
To to tady bylo už předtím v základní hře? To si vůbec nepamatuju. Zajímavé. Máte si dík za 50, děkuju za 50 korun. A ne dík za 6 měsíců. Pane Tomáš, dík za 50 a Kvertilu, dík za nový Twitch Prime Saba. Tohle DLC je zadarmo? Ne, tohle DLC dneska vyšlo a stojí 10 Dček na Steamu. To je středověká jacuzzi. That's that, then. Most essential surveying is done. Dobře, tak jo, jak to vidíš, Martine? So, Master Locator, ready to start building? There's a long way to go before that. The few ruins that are left are basically beyond repair. It's all overgrown with brush. Oh dear. We have to get it all cleared before we can start rebuilding it. So it is possible to rebuild everything? Yes, absolutely. But building a whole village is no small enterprise. We'll need timber, lots of it. Which isn't a problem in the middle of the woods, of course. We'll have to hire wage labor to begin with. Quite a lot of men. Čere, kde se ženeme levnou pracovní sílu? I think we should get started without delay. There's a lot of work involved, but it'll be well worth the effort. Počka, moment. Just imagine it. The church will dominate the whole settlement. Já bych ten kostel zboural a místo něj tam postavil lázně. Why wait? I'll head to Townburg right away. But would you keep an eye on things here in the meantime? It would be rather embarrassing to run into more bandits when I return with Sir Divish. No problem. I'll be right here. It shouldn't take us long. Jo, levná pracovní síla, kumánci. My lord, welcome to Pribislavitz. That is to say, welcome back to Pribislavitz after all these years. Well, what's left of it? Not to worry, Marius. I'm glad to be back in my old hamlet. Although, it seems to have aged about as gracefully as I have over the years. I beg to differ, sir. It's quite dilapidated, unlike your Action good self. But at least it's safe. Thanks in part to Henry here, who also saved me from a predicament that cost me valuable time. Who knows? If it hadn't been for him, we might not even be talking now. Well, lad, in the end, you managed things in your own way, I see. Just as you said you would. I did my best, sir. Tak, zabil jsem je. Já jsem zaplatil čere výkupné. OK. A potřeba bych nějaký drobný? Well, to begin with, they wouldn't hear a word about letting Master Marius go. Of course, the clink of silver is the only language the likes of them understand. They're a perfidious rabble. True, sir, and greedy with it. They wanted a fat ransom and, well, I paid it from my own purse. I appreciate you doing everything you can to ensure the safety of my subjects. I don't know how much you had to pay. Sir? Držubu! Henry shouldn't lose out for doing the best he could under the circumstances. Here, this ought to cover the cost. Let's get down to the matter in hand, shall we? What state is Pribislavitz in? Sir, in my official capacity as locator, I am gratified to inform you that the hamlet of Pribislavitz may be renewed. And indeed it offers prospects of considerable expansion beyond its former limits. Splendid! Finally, some good news for this province. And badly needed, too. So, what have you discovered so far? I want to know all the details. Zjistili jsme, že to bude krásná vesnice. It seems things are finally looking up. We routed the bandits in battle, and Henry took care of the remnants. When can we get to work? Right away, as far as I'm concerned. All we need is people and the necessary funds. And we'll need someone to keep order, oh, at least in God, the interim. Oh, God, it's so good. True. I'll leave you some of my so men. Good. If I may, I would recommend quickly so appointing a bailiff. And tasty? To take responsibility for the renewal of the village, its coffers, and its citizens. True. Tak jsem viděl na Amazonu, že Metro Exodus vychází na PC už 30. prosince, na konzole 22. února. You'll be available to the bailiff
but answerable directly to me. I'd be honored, sir. Thank you. And as regards the office of bailiff, what about you, Henry? Yes, sir. You've proven yourself well. You've demonstrated that you're capable of solving problems. And you command the respect of your former Scalette's neighbors. Well, I'm not so sure. And you're also capable of maintaining law and order. I know. I must concur. So, let us expedite matters. Henry, I hereby appoint you to the office of bailiff of the hamlet of Pribislavets in my domain. My lord, it's a great honor. Thank you. You will oversee the initial renewal and administration of the village that will set the ground for further development. But don't imagine it'll be a bed of roses, lad. Being bailiff doesn't mean you can do whatever you like. So? If you don't treat the settlers rightly, I'll soon find out and relieve you of your office. Besides, we can't spare a single groschen from the Taumburg coffers now, with the province in chaos. Jasný, takže to platím sám. You'll have to cover the cost for the building work from your own purse. Me? But Marius said it would cost a fortune. True. But from what I hear, you know how to get your hands on coin enough. Yeah. So, I expect you'll manage it just fine. I'd like to know who's been spreading such gossip. Čere, kdo prásknul Divišovi, že vydělávám 80k za měsíc. Ensure the rebuilding of the church. That means complete reconstruction, wall paintings and a new altar. See to it that in the future, the village will be capable of supporting a certain number of people. For that, you will need to ensure the construction of essential artisans' buildings. And ultimately, the village must produce sufficient earnings to fund further expansion. But, sir, I've never done... I understand your concerns, but you'll be handsomely rewarded. I shall grant you the proceeds from the whole village for the first 5 years. Pět let bude ta vesnice vydělávat mě? Well, that's čere pětiletka. Are you sure I'm the right man for the job, sir? It's a lot of responsibility. As you said yourself, Henry, it's a great honor. Besides, you won't be alone in it. I'll assist you and supervise the construction work. Phew. All right, then. Are you sure about that? We're agreed. You'll give this document to the Rattay bailiff. He'll make the announcement to invite settlers, which should ensure enough people to begin work. At the same time, your official appointment as bailiff will be announced. I don't know what to say, sir. I'm sure you won't disappoint me, Henry. Jistě, že ne, pane. And now I must get back to my duties at Taumburg. Send word when everything is prepared. Certainly, sir. Have a safe journey. Farewell, sir. Čere, v tom případě mám takový pocit, že tohle nebude moje vesnice. Tohle bude naše vesnice. Proč mi nefunguje adblock na reklamy? Kamo, ty přijdeš na stream? Který, no, ty zeptáš se na férovku prostě na streamu, který dostává peníze z reklam. Proč mi nefunguje tohleto odebírání peněz streamerovi, smajlík? Ano, naše vesnice, hoši. Tak začnem. A... Jste, ten Ikariam vypadá dobře ve first personu. Takže jdeme na to. Oh, moment, já tady mám nějaký perky. Kurva, tady mám perku. Mužný pyžmo. Čere, chci být divoch, nebo... Počkej, moment, proč mi tohle nejde? Jo, to je, že to není, že mám bot, to je jenom, že mám... Že to jde to rozkliknout, že jo. Nebo ne? Teď si nejsem jistý, jak to bylo v té základní hře. Postavíme KFCčko. Martine! Co teď, Martine? What now? Before we can start building as much as an outhouse, we'll have to get the whole area cleared, and we'll need lots of people to work the land and parcel it out. Right. So I suppose I'd better get to Rattay first and see to that announcement. Indeed. I'm sure the bailiff will be more than happy. It will get the refugees out of his hair. My zaměstnáme uprchlíky. I'll stay here for now. I'll start planning the building plots. As soon as the laborers arrive, I'll start allocating work to them. Kluci, víte, jak nám prostě vypálili ty Rataje? Mám pro vás práci. Pojďte, chlapci. Čere,
víte, co to znamená? Že možná, možná zaměstnáme Kundeše. Takže potřebujeme semle, tady to vyvěsit, že teda, že makáme, do toho si dáme fast travel a zrovna vrata jich, připomeňte mi, jak tam zrovna prodám všechny ty zbroje a tadyhle to. Teda, počkat moment, rata, kurva, skalici vypálili, sorry. Rata je ještě stojí, bo tam tuď právě potřebuju teďko ty uprchlíky. Kundeš ti bude srát do řeky, kamo ten Kundeš vždycky prostě vymýšlí nějaký píčoviny. Phil, co, dík za 3 měsíce, děkuju moc, pane. Kurásku, dík za 11, pane Itias, dík za 10 Eček. Metro Exodus vychází na PC už 30. prosince. Nevím, jako není to oznámený oficiálně, jestli to Amazon leaknul, to je jedna věc. A podle mě to vyjde toho 22. Floralis, dík za 50, děkuju, pane. Nech Kundeš jako padla trínu, ať ti nesere do řeky. On 100% bude čede srát do řeky. Jestli mi někdo z vás bude srát do řeky, Hyperdance Game. Pa, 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 pa. Cítím tady, pojmenuješ po mně svého vesničana. Tady nebude určitě to. Tady nebude pojmenovávání vesničanu. Tak, já budu potřebovat prodat všechny hovadiny. Ale už je pozdě. Kurva, tak já tady počkám pár hodin. Kolik odevírají obchody? Co? To můžu čekat tolik? Zajímavý. Začneme. Já budu pěkně vyšťavený, asi se budu muset stavit u Terezy, abych si schrupnul. No vlastně já mám ten perk, že mi nemizí nasycenost a odpočatost. Já stojím na místě čere a nic to se mnou nedělá. Vůbec nic. Ale kdyby tam normálně na férovku přidali, či ne? Kdyby tam pan Vávra přidal to, že si můžete pojmenovat ty vesničany. Tak úplně vidím, jaký by to byl content pro streamery, protože jakmile bych přistihl někoho z vás z chatu, jak mi sere prostě do toho, do řeky, no já bych vás sejmul. Ty jsou akorát zbraně, že jo? Já nemám žádný zbraně. Tak. Potřebuju si z koně přendat tadyhle to všechno a opravím si zrovna i svoje. O, ty vole, těžkej. God be with you. V hardcore módu Kingdom Come musíš IRL čekat 15 hodin? Ano. Včera víte, že když hrajete Kingdom Come na hardcore, tak musíte na férovku prostě čekat 15 hodin. V reálném čase. Já jsem čurák, co jsem to zase udělal. Vložit do košíku. Ne, tohle ne. Oboje dvoje. Muž nemá prachy, ne? Hotovost obchodní, on má jenom 2K. Má jenom 2K už. To mě poser. No. V tom případě, příteli, ti budu muset odebrat nějaké matro. Víš? Takhle. I'd like to discuss the price. Well, we can try it. Takhle, rád bych trošičku jako se domluvil. Here you are, with a little top up. Thanks a thousand times. Počkám moment. Proč já dával peníze jemu? Čili proč jsem mu dával já peníze? Jako on má, jestli mi přišetli, ale proč kurva, on dával peníze jemu? Dal jsem mu 500, no to já vím,
Ne, jako nedal, ale 5 kilo jsem mu nechal za to zboží navíc, protože už neměl peníze, že jo. Ale já si potřebuji opravit věci. Tak, oprav mi všechno. Oh! 6400 je mu jebnulo na hlavu. Tak ani hovno, kamaráde. Do píči. OK. Tady vůbec to nepotřebuju, to budu prodávat. Já potřebuji jenom to svoje matro. Meč svatého Jiří rozhodně chci nechat opravit, to je moje láska. OK, dobře, tady je to ano. Opraveno. Takže teďko, co se týče mý výbavy, tak by mělo být všechno v tip-top kondici, hoši. Jo. Tak. A teďko mu prodám ještě ten zbytek. Teďko má 2,6K, takže mu ještě bez problému můžu prodat ten zbytek. Takže tady to máš, příteli. Teďko už na to budeš mít prachy. A už je zase moc, takže... Can we do something about the price? Neopravil si meč a nesmlouval si? Ty ves, smlouvání je otravný. Děkuji. Here you are. Děkuji. Thanks a thousand times. Děkuji. Já jsem šťastný. Meč mám opravený. Zdravím Agrosaura. Další měsíc, další litr, postav za ně alespoň kašnu na drobáky. Ještě si musím opravit tu vestu a tady to. U krejčího. And get a move on. On mi řekl, že smrdím. Sure. To není moc cool, pane. Můžu mu taky něco prodat? Tvá reputace 26. Proč jsou na mě nasraný? Jsi mi nic neudělal, ty vole. Aspoň si teda nepamatuju, že bych jim něco udělal. To jsou teda ceny, panečku. To je protože kradu? Jo, tak ale... To bylo... To je kvůli tomu, že smrdím a ještě k tomu kradu. Jo, to teda jo. OK, to by bylo. Nepamatuješ si, co jsi jim udělal? Tyhle, já vím, že jsem měl nějaký problém na tom streamu. Že jsme řešili tu reputaci ještě i s Oldřichem, jak to jako kurva spravit. Tady jste mi oblíbená publikace. O zlých mravech v Čechách. Jeden z nejhorších je nedávání saba. Já jsem nasral vrata jich do řeky, jo, tak proto. To dává smysl. To bylo, jo. Zabil si kata? Jo, já jsem zabil kata, no. Ups. Mantavirus, děkuju moc. Za celých 1000 korun, zdravím Agrosaura, další měsíc, další litr. Děkuju moc, pane, za obrovskou částku. Díky moc. Postavím něco. Jo, kašna se nám určitě vejde. Eichel Santini, děkuju za 100 bitů. Filco, díky za těch 3. A... Já myslím, že můžeme... Prodávej to u mlináře, když tam budeš chodit často, bude mít hodně zlata na obchodování. Skutku. Tak, kde teďko musím? Já musím teďko na ten questík, kde... Zanes dopis ratajskému richtáři, který je... Kousíček odsud, jdeme za richtářem. A řekneme, že potřebujeme... Pracovníky. Čere potřebuji... hledám levnou pracovní sílu. Jo? Čka, on je nahoře, že jo? Kdo z vás se hlásí, aby makal úplně... do sedření? Budu vám platit málo, ok? Budu vám platit málo, pravděpodobně se budete chtít zastřelit. Ale je to poctivá práce. Co to ku... Aha. Tak. I have a document for you from Sir Divis. It concerns the renewal of Pribislavitz. The village you drove those bandits out of? The very same. So it's true then. Good. Good, let me see that document then. Here it is. So what have we here? Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. It says I should announce that anyone interested may move to Pribislavitz to live and work.
And Sir Radzig and Sir Hanush also give their consent. Yep. Hmm. In that case, let's not waste any time. Come along with me. Okay, okay. Tak si dám dík za darování Saba Aidemkovi, děkuji moc. Jo, on to teďko půjde vyhlásit. Ten vykřičník, to bude taky DLC quest. Si jistý je vže, ne? Pozor, pozor. Praise be. Důležitý oznámení, čere, slyšte, slyšte. O, ano. Slyšte, slyšte, důležitý oznámení, čere, důležitý oznámení. Důležitý oznámení. Tento stream je sponzorovaný Madmonkem, madmonk.gg/Grails. To je všechno, už zase můžete jít, ok. Mají to docela v píči, ve? Všichni prostě jenom. No a co? Tak, pojď mi. Hear ye, hear ye. It is hereby announced, in the name of Sir Hanush and Sir Divish, that you, the citizens of Ratai, as well as those who have found temporary refuge here, are permitted to move to the hamlet of Pribislavitz, to the north of Tomberg Castle, wherein you shall be vouchsafed a new life and new dwellings, providing that you shall contribute to the renewal of the hamlet. All those who choose to accept this offer shall be exempted from payment of taxes for a period of 5 years. Žádný daně 5 let? Kamu, PewDiePie už se tam přestěhoval. To make use of timber from the surrounding woods and water from the streams. Kunde. The hamlet of Pribislavitz lies in the domain of Sir Divish of Talmberg, and all who settle there shall be duty bound to him. It is furthermore hereby announced that Henry of Skalitz is appointed to the administration of Pribislavitz and the office of bailiff therein, which office and privilege have been conferred upon him by Sir Divish for loyalty and services rendered. I would therefore recommend that our Scarlet's friends consider this offer very seriously, as nothing better is likely to come your way anytime soon. Dobrý speech, če. Dobrý speech, zatleskejme rychtáři, bylo to dobrý. Nebyl tak dobrý jako proslovy od Adolfa, ale jinak to celkem šlo. Kde to mám podepsat, če? Můžete se mi podepsat tady. Tak, promluvit s Martinem, čili teď musíme zajet zase zpátky. Žádný daně znamená žádný peníze pro tebe, Monkas. Vykřičníka hvězdička, tyve, co jsou ty vykřičníky? Nová aktivita, to jsou aktivity, to je něco... To není DLCčkovej quest, evžene, to je tady něco, co mi zbylo ještě ze základní hry určitě. Aleš něco potřebuje. Jesus Christ be praised. Ano, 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 praised, praise be. Rozmyslel jsem se ohledně toho lovu. Jo, to je nějak, to je lov, na to seru, čili já nejdu lovit, my moc dobře víme, jak mi to jde s lukem, takže na to jebu. A tady to bude to samý. Ne, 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 ne. Musíme frčet. Tak. Ta třetí možnost. Ne, já jdu na tu první možnost, a to je zajet zpátky za Martinem. Tak. Ok, dobře. Bude to klidná cesta, ok, neočekáváme žádný sračky s banditama nebo něco podobného, ani se žebrákama, i kdyby jo. Co řekneme, čere, těm žebrákům? Řekneme jim dnes ne, příteli, dnes ne. Když si zahrát kostky? Jako kostky bych si zahrál, akorát, že ta věc je taková, že oni nemají, že jo, takových prachů, čili vy můžete hrát třeba maximálně o 2 kila. Kdybyste mohli hrát třeba o 5 000, ty vole, čere, to bych si šel. Zandat kostičky. To by byla paráda.
Asasine, dík za 25 měsíců víte spát do piče. Prozkoumáme toto přepadení. What do you fucking say? Sodomita, to jsem já. A vy, pane Depp. Sused IQ, labka. Tak. Pane Labka, co vy tady máte? Konzervant, díky. Mno nic, no. Pokračujeme v cestě. Tady umáje čum. Podívejte se na tohle. Ne, to trefím. Jseš mrtvej. Dopít. Moment, v pohodě, čere, v pohodě. Už ho skoro mám. Hele jo, je to těžší, než to vypadá. Takhle se dělá reklama na MADMONG. Je to trošičku těžší, než to vypadá. Are you sure about that? Já nemůžu níž. Ale... Seru na to, stejně, hele, máme tady důležitější věci na práci, nebudeme se zdržovat takovou lepíčovinou, stejně bych tam to maso nechal, takže tak. Pane Pravelk, dík za 5 měsíců, hrál jsi někdy takovou pecku jako Devastation? Jestli tady ta střílečka, tak jo, hrál jsem Devastation, něco mi to říká, myslím, že jsem to dohrál. A Plzeň, dík za 50, tak se dělá reklama na Mad Monk. Chci na to vůbec klikat? Dřív bych... Ty vole, já si odjedu na chvíli a oni už všechno stihnou pokácet. Čím čere dopujou ty dělníky? Může mi někdo z vás říct čím, co jim dávají do jídla těm dělníkům? Že jsou schopný tebe okamžitě to takhle rozjet? Takže jediný, co zůstalo, je kostel a nějaký ubytování. Fíha. Mad Monk jim tam zajebávaj, no. Jo, to dává smysl. Tak, jdeme se podívat, co pak to tu máme. A je, čere, tohle to víte, co to je? To je účetní kniha. To bude prej něco. Welcome back. What news from Rattai? Well, the bailiff read Sir Divish's decree, and now I'm officially bailiff of Pribislavitz. Then allow me to congratulate you. What will be your first step? Tebe, Actually, I'm not quite sure. What would you recommend? As it happens, I already sought a few things in your absence. You might have noticed that the first people have come from Rattai. Yeah, I saw some heading here right away. So when they arrived, I was able to start clearing building plots with them. After they'd erected some temporary dwellings, that is. Takže můžeme začít stavět? So we're ready to get things started? As long as you know what you want to build, I can show these new people what to do. We'll be building on the sites we've measured out. You can go and look them over first, if you like. Okay. I'll do that. I'll see what's going to be built where. Nevertheless, I doubt you'll be able to figure that out just from looking at the sites. How do I choose what to build where? I've already given it some thought on your behalf. I even wrote it all down in the accounts ledger. Everything will be recorded there. I'll make a note of every change as we proceed. Thanks. That'll be a big help. And where can I find this book? It will always be kept at the rat house. Skvělý. Spousta práce a co platy dělníků? Ty budou dostat plat. Ale house. Ještě mi budou srát do řeky. Butchers, rat house. Did I mention ale house? Eventually. But be warned. To begin with, it's always best to start with facilities that will be producing construction materials for everything else. And since we'll mainly be using timber,
it makes sense to set up a woodcutter's camp. All right. No, he has any... It depends. Every building has its use. But you'll soon get the grasp of it. And it's all in the ledger. What about the workers' wages and buying materials for artisans? The money must be put in the trunk here. The expenditures for wages and materials will be taken from it. So you should keep it topped up to prevent delays. It reminds me. There's the matter of my own pay to be resolved. Tor? Yes, of course. Sir Divish guaranteed me a fixed income. What's more, this job is an exceptionally big one. I see. How much are you thinking? I have a record of payment here somewhere. Here it is. Let's say one quarter more than that. Cože? Hold up, čere, musím něco vyjednat. No tak dobře, seru na to. All right. This amount ought to correspond to your work. It seems we understand each other. I agree. Good. I'll put your wages in the trunk too. Are you sure it's quite safe? Quite. Only you and I shall have a key and access to the trunk. Besides, we'll have guards on watch here. Ah, that's reassuring. That's about all to begin with. If you need any more details, I'll be happy to explain things to you. Čere, co postavíme, soudruzi? Tak, tady potřebujeme teda dát peníze, který mám. No, někde tady budou. Tady jsou peníze. Takže tady potřebujeme přesunout jistou sumičku. Dáme si sem třeba 5K. Sem přesuneme. Tak, jdeme se podívat, co je v mojí účetní knize. Takže Richta stojí 140 korun, nebo grošů, za den. Prý se to odečítá vždycky nějak v 5 ráno, nebo něco takovýho. Tábor pacholku je za 25, takže dohromady 165 to tady stojí. Každý den, čili. Máme 5000, reputace je na 100, všichni jsou spokojení, protože dostávají peníze. Příjem vesnice je 1200. To je teda úkol. Kapacita pro 40 lidí, opravit celý ten kostel a potřebujeme mít zdroje, kamene, obilí, uhlí i dobytka. Tady je artistický náčrt, čere, podívejte se na to, ty vole, byly Picasso. Richtu máme, stan pro začátek zastane práci opravdového domu, aspoň máš přístřešek, kde složíš hlavu, než postavíte něco lepšího. Ten stojí, jo, lokátora máme, může tady být i alchymistická kolona a záhonek s bylinami. Fíha. Richtu bychom měli postavit, tady za 5000. OK, bude stát 270, do piče. Rozšířená richta bude stát 9000, kde už je i alchymistický stůl a záhonek s bylinkami. Opravy kostela jsou za 11000. 17000, ty vole, za... Za kostel, ty vole, ty ceny jsou jako jinak brutální. Kovárna za 8k, pekárna za 4200, řeznictví za další 4,2, stáje za 5, strážnice za 5, kupecký dům za 4k, hospoda za 8, most a cesta za 4k, tábor dřevorubců za 2,5, včelíny za 1500. A to je všechno. Ty vole. No. Postav bordel a naverbuj píšťalku Wendy. Jdeme stavět, soudruzi. I want to build something. Certainly, Master Bailiff. What's it to be? Čede, postavíme něco v centru. Můžeme udělat... Já bych udělal možná nejdřív ty dřevorubce. We'll need woodcutters to ensure timber supplies for building. Good. We've got everything. Come along with me to the site where we'll be building. Oni musí doprovodit na to místo, kde to budeme stavět. Ježíš Maria, ty vole, to nemůže být rovnou postavený. Aha, aspoň běží. Dobrá práce, pánové z Warhorse. Aspoň si pohne. Rychleji stavíš odsud přes knížku, když jsi tady nahoře. Ono jde stavět i přes tu knížku, aby tě nemusel takhle tahat na každý to místo. Tak to potom jo.
A já jsem tam teda neviděl žádný tlačítko na nákup v té knížce. Mám takový pocit, že on mě bude muset doprovodit na každý to místo. On tě tahá stejně, jo? Takže musíme vždycky za ním jít, jo? Ok, dobře, dobře. Za kolik hodin jsem dohrál hlavní dílovou linku v Kingdom Come Deliverance? Tyhle... To nevím, za jak dlouho jsme to dohráli, čili kolik mám v Kingdom Come? 89 hodin? Myslím, že asi 40 až 50 hodin je jedna hlavní dílová linka, záleží kolik toho děláš, no. We're gonna build here. Right here. Ready to start? I'm ready. I'll just quickly check again that we have everything we need. We've still got the means. We'll get stuck in then. O pár dní později, čere. To jakože se mi strhly peníze za pár dní už, čere, z té truhly, Monkas. Pěkný. Are you serious? To by šlo, takže už tady máme dřevorubce. Už to úplně frčí. Klokan Skipy v chatu se ptá, ty jsi úplný kokot, jak můžeš mít 5k lidí ve 22-22? No jsi odpověděl první částí té věty, protože jsem úplný kokot. Tak. Zrovna bychom měli postavit něco dalšího. Ať mi to tady začne vydělávat. Třeba tam dám zrovna do té truhly tam musíme tam dát pořádný základ. Takhle vznikala Praha, ano. Autentické vyobrazení. Tu už on 2600 do piči. Ty vole, no, jako dobře mě tady vojebávaj, hoši. Henry. Bylo by docela dobrý si udělat to, tyjo. Víte, co by bylo docela dobrý, čere? Dát si... postavit obchodníka, abych mohl potom všechny píčoviny prodávat přímo tady, jo. Jednu hospodu šéfe, K-Comrade. Přesunu tady nějakých 12 000, jo. Co je tohle za hru? Co bych chtěl na to pověděl? 14 000 tady máme. Ukaž mi, jestli to jde stavět přes tu knížku. Kovárna jí vydělávala nějaký prachy, nebo ne? Jo, kovárna vám totiž bude vydělávat love. Kurva, přehled je na kvěčku. Kovárna tady je záložka. Ne, to nejde, tyvo. Tady to nejde nikde koupit přes tu knížku. Nevím jak, jako. Jo, aha, jo, entrem. Nejsou splněny všechny předpoklady. Potřebujeme totiž uhlí. Aha. Platíte pokutu jeden kredit za porušení slovního morálního statutu. Cože? Hovno! No, a kde získáme... Jak vyřešíme uhlí? There's work to be done. Potřebujeme postavit včelaře. Já myslím, že budeme potřebovat tu cestu a včelaře, ne? Come along with me then, and we'll start building. Jo, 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 tady hnedka už. Hey, Henry's come to see us. Are you serious? Ten už tam vysprintoval, že už hnedka jdeme stavět, když podržíte Ečko, no. Suroviny jsou až po nákupu obchodního domu. Aha, aha. Ono tam jakoby, já nevím, kdy se mám zpřístupní uhlí, to tam není nikde napsaný, tam není žádná přímo budova, jako jsou ty dřevorubci.
Musíš se hnat suroviny, koukni se na mapu. No. Ale kde na mapě jako mám vidět, jako co, kde jsou ty suroviny? Prostě bych měl jít a natěžit to uhlí. Tadyhle si to potřebujeme opravit. We're gonna build here. Right here. Ready to start? Yeah. I'm ready. I'll just quickly check again that we have everything we need. Zkus do truhly dát ty suroviny. Kam, ale já sebou netahám pytel uhlí. Start construction. Tak, zase pár dní později. Nejdřív musíš mít obchodní dům, pak se zobrazí suroviny a můžeš je různě domluvit. O, včera já postavil Karlův most, teda chci říct Jindrův most. Oh yeah. Oh yeah. Dobré, dobré. Hlavně dodržuj herní postup, jinak bude pan Vávra rozezlen. Ty vole, jo no. Ale to jenom kdybych jako to, to jenom kdybych měl questík a jel bych úplně na druhou stranu. Dobrý, takže už máme pořádnou cestu. Teďka by to chtělo... Zkusíme ten obchodní dům, akorát že ty vole, já nebudu mít peníze za chvíli, já budu muset, já nevím, vole. Cheat engine na groše. Můžeš postavit něco na obilí, ať mají co žrát, tam není, že jo. Zatím. To já už nemám peňáze. Já si myslím, že panu Vávrovi je tenhle stream úplně ukradený. Smiley. Cože, vole. Ale o prvním streamu slyšel. Teda o mým slavným bugu, víš? Který jsem udělal. Takže... Myslet v tvém případě může dost možná znamenat hovno vědět. Tak mi to stojí 3,35, jo. Takže co postavíme teďko? Ten obchodní dům. Dej do té truhly to uhlí, co máš u sebe. Já ale nemám uhlí, ty vole. Já sebou tahám nějaký uhlí, čere? Kde mám jako, kde mám uhlí? Myslím, jo, tadyhle mám uhlí. Mám 3 jednotky uhlí, to určitě... Jistě, ano. Určitě, čere, 3 jednotky uhlí, mi tady postavěj, ty vole. Ty mi tady určitě vyřešej. Novej barák. To musíte mít přímo zdroj toho uhlí, nejenom prostě tam dát 3 jednotky uhlí do truhly. Vyhňupové. Tak. Tady je ten kupecký dům za 4 litry, který dokonce už mi i vydělává love. I've decided what to build. Bude ještě DLC, co bude pokračovat v originálním příběhu Kingdom Come Deliverance. Myslíš třetí akt? Jo, tak to nevím, to se musíš zeptat Vávry, vole. Kdy bude, vole, jako podle mě bude moje pokračování, no. Máš na to přímo quest suroviny? Aha, čekat. Postav kupecký dům, no tak. Celkem jasný. Teďko zrovna na tom makám. A pak mě to dostane k nějakým těm surovinám a začneme vydělávat love. Vojtíšku, co děláš? Buduji komunismus, příteli. Podle mě tady má pan Vávra na tebe nasazených několik lidí, aby studovali tvůj excelentní herní postup. No jako... Rozhodně by viděli, jakým způsobem je schopný někdo s podprůměrnou inteligencí rozjebat tu hru. Nebyl by potřeba postavit pekař, aby lidi měli co jíst, ale hovno, čere, vy vůbec neuvažujete, jako by uvažoval mistr prostě. I'm ready. Ty lidi můžou jíst, právě proto jim platím. We've got what we need. Let's get to work.
Fúha. No, to už vypadá pěkně. Pane plebe, dík za 9 měsíců, děkuji. Mrskman hodil novýho saba uživateli blbec robotem, děkuji. No, zatím mi to jde, no. Nejdou bohužel postavit lázně zatím. Tak. Suroviny. Oh! Tamberský kámen, úžické obilí, sázavské, samopešské, uhlí od zrskových uhlířů, sázavské uhlí. Jej. Ježiši Maria, čili. Do piči. No, slušný no, tak tady seženeme ty vole surovinky, jak na to koukám. Můžeme začít tady klidně. Tady za tebe pracují černoši? Nepracují v Kingdom, kam žádný nejsou. Ve. Já se nemůžu takhle najet. Tak na Thunberg. Si dáme fast travel. A po cestě zrovna někoho zmlátíme. Za pár dní postaví takový dům, to chci taky. Já doufám, tak já jsem rád, že to postaví takhle za krátkou dobu, protože jim platím za každý den. Kameny za 3000. Že je všechno v téhle stíře je tak drahý. To mi připomíná ty DLCčka v Zaklínači, kdy v základní hře jste naschromáždili prachy a neměli jste prostě už co jako koupit. A tady, potom v DLCčku. Flák, runotepectví, 10 milionů orénů. Načetl jsem si starší save, tohle to není dohraná ta, dohraná hra. Tak jo, jdeme vyjednat kámen, zjistíme, co to bude obnášet. Hlavně by si měl lootit všechny bandity, co tě přepadnou, já vím, a to ale pak musím taky někomu prodat, že jo. Protože ten sápek, co kupoval zbroje, ten už měl u sebe jenom 2k. To bude takový Farmville. Ono jako tohle DLC, to není samostatný příběhový DLC, že jo, to má být jako doplněk, když tu hru hrajete od začátku. Tak můžete hrát tu hru a zároveň ještě dávat prachy. Lom Mr. Rupert. No, clear off, let me sleep. Rupert, ten neser mě, vole. Stejně můžu save, no. Já nemůžu saveovat tady u Ruperta, jo. Dobře, Ruperte. Shit. Sod off. Dobře, Ruperte, já počkám. Já naštěstí, když čekám, tak se mi nezvyšuje únava. A nasycenost se mi naopak nesnižuje. Já nemám save-ovici vlastně. to jsou ty drable. Ale jak to bylo tady s tím quicksavem? Já nemám žádnou save-ovici? Zkusíš hardcore mod? Nebudu to hrát celý znova. I'm at your service, Sir Knight. Tak. I'm here at the behest of Sir Divish. I'm looking for the overseer of this quarry. Would that be you, Goodman? Aye, that's me. What can I do for you? Sir Divish has decided to rebuild Pribis Labitz, and he's entrusted me to take charge, along with his locator. So it's you. I heard about Sir Divish's plans. What is it you need, then? Well, we've started with the reconstruction work, but we need more than just timber. You need stone for the construction? Exactly. And for repairing the church. Well now, you're really not doing things by halves, are you? The thing is, though, we're already working flat out supplying stone for the monastery construction in Sassau. I can't cut back on their supplies. Sir Divish wouldn't be at all pleased. But I really need that stone. Well, I suppose I could try and hire a few more quarrymen to increase production. But we can't transport it. Even Sassau sends their own wagon here. Have you got someone to carry the stone? I've got my own merchant. He'll take care of it with his hired hands. Splendid! V tom hardcoreu není fast travel? Wow. Počká, co to je? 4K? Nepatří ten kámen taky panu Divišovi? Otázníček.
Jako máme 11 plus 2. The stone is for Sir Divish. It's for a village he wants to rebuild as quickly as possible. I doubt he'd take it well that the overseer of his own quarry is overcharging him for it. Well, you have a point. I'll take that into account in the price. Oh, that's still too much. But I can't sell my stone any cheaper. I wouldn't be able to pay my men. If you won't accept the price, we're done. Okay, já nemám teďko tolik, no. Is everything around the quarry going well? I'm alive and well, but that's about it. The monastery... What are they saying? First, they stole payment, then... What happened with... A beast broke off one and fell on someone. And... And... It... What are you going to do about it? What can I do? I could help. Well, maybe... Good luck to you. Tady stající kámen. Já potřebuji prachy, jo. No, takže kameny si... Jako zásobu kamenů si asi těžko to. To ale nepůjde, protože už nemám prachy, no. To je hezký, tyjo. Já nevím kam teďko, jako to... Jako já potřebuji víc peněz. Potřebuji víc a víc peněz. Nevím, kde bych je zrovna teďko sehnal. Ale zase jako, já nevím, no, v tomhle DLC tady není žádný příběh, ale jako, že jo, tady akorát jde o vybudování tý... vesnice s tím, že prostě když nemáte love, nebudu používat cheat engine, ne? Mám 2,6k. Kostky si můžeš zahrát, ale nikdo nemá takový prachy na to, aby s tebou hrál o 2600. Já! Ta vesnice je komplet dostavená, sežere tak 400 tisíc. No, tak to je slušný. Nejvíc vydělává zabíjení banditů, to je logický, no, vzhledem k tomu, že z nich můžete stáhnout úplně všechno, že jo. Ale... Tak ty kostky prohraj a oni už budou mít prachy. Ha! To mě jako ty vole... To mě asi jako zrovna úplně nepomůže stejně z toho problému, že jo? No, já si to půjdu savenout. Tak, když to můžeme savenout na pohodu. V té druhé ještě mám peníze, já vím, a to tam mám na to, že jo, to tam mám na stavění. Hold, nemůžu tunelovat zakázky, no, jak to potom hnedka nejdou ty prachy, jo. No co včera, no, jako viděli jsme to DLCčko, jak to funguje. Ale vzhledem k tomu, že tady není žádný příběh a... Vzhledem k tomu, že tady není žádný příběh a jako farmit tady prachy, tím, že budu lovit bandity, se mi fakt nechce. Tak se asi přesuneme na něco dalšího, tyjo. Je to jenom o grind goldu bez questů a čistého stavění? No jako jo, no. Jako, jo? Potřebuješ peníze, který pak cpeš do těch budov, že jo, ty se ti postavěj a... To je celý, máš to potom nějaký ty, že jo, máš to nějaký ty prachy. Jde v tomhle DLC, jde o to, aby si zrekonstruoval ty přibyslavice a oni ti pak něco vydělávají, no. Čo asi tolik k tomu? Tady jako není tohle, to je spíš takový, když tu hru hrajete od začátku, tak pak máte kam vrážet ty prachy, že jo. Když potom máte kam vrážet ty prachy, tak není problém. Hodíte to do té vesnice a...
potom vám může nějaký ty, že jo, nějaký prachy vrátit zpátky, jakožto investice, máte prostě nějaký místečko, ale... Tadyhle z toho jako nemá moc smysl pro mě, upřímně. Takže hráli jsme tu základní hru a tadyhle je... Tohle z toho mi nepřijde tak jako nějak zajímavý na to, abych to tady procházel a grindil tady prachy na banditech, že jo. Takže asi jak no. Takže. Já tady akorát. Já tady akorát přepíšu hru a jdeme na Wreckfest. Ten zrovna ten jsem chtěl dohrát. Další nedohraná hra, to je DLCčko, tohle to není hra. A ani to není příběhový DLC. To je jako kdyby si vzal, vole, i kdyby si vzal Sims. A že jsem nedohrál Sims kvůli tomu, že jsem neměl koupený všechny ty, že jo. Balíčky s nábytkem a nevyzkoušel jsem je. Prostě jako to, já jsem to říkal, bo ještě předtím, než to vyšlo, že to Kingdom Come DLC, že ho nebude.